Takže čau, já jsem Miloš a vítám vás u dnešního videa a dnešní video je po delší době hodnotím vaše týmy a dneska si zase zhodnotím nějaký vaše týmy, konkrétně to hodnotím vaše týmy hashtag 8 a mělo by to být dneska nejpravděpodobněji poslední video hodnotím vaše týmy z FIFA Mobile 20. Takže pokud se vám dnešní video bude líbit, tak určitě dejte like, odběr, komentář a já to nechci nikdo zdržovat. A vrhneme se rovnou na to a nebudu dávat žádnou hranici, protože natočím, hodnotím vaše týmy 21 ve FIFA, nebo hodnotím vaše týmy ve FIFA 21 určitě, ale dneska to bude poslední z FIFA 20, takže jo. Takže jo, mám tady první tým a ten vypadá takhle v bráně Areola a ta obrana je celkem dobrá, tu bych nechal být, jinak ten tým je taky celkem dobrý, takže dobrý docela a má to zajímavý ten týpek. Zajímavý tým, ale jsou tady pár změn, vlastně jednu změnu bych udělal asi. A to, že bych vyměnil CDM-ko, konkrétně toho Šuníče, a místo něj bych dal 100 rated Kondogbiu, nebo 104 rating Marquinhosa, takže jednoho z tady těch dvou, buď to Kondogbia, nebo Marquinhos. Takže jo, mám tady druhý tým a ten vypadá takhle a je to takový horší tým, nevím, ale není to nějaká kultra špatný, takhle nakonec FIFA, ale je to celkem dobrý tým. A udělal bych tam určitě nějakou změnu, ale je to celkem jedno, ale když už to natáčím, tak jasně, že bych tam udělal změnu. A konkrétně bych vyměnil Diego Carlose, toho stopera, a místo něj bych dal Van Houtzena, nebo nějak tak, 92 rating, z toho top prospect eventu máchem se všema a je levnej, takže je i lepší, jak ten Diego Carlos. Takže určitě bych ho zkusil tam, nebo popřípadně někoho jiného. A dál bych tam vyměnil ještě Kovačiče 88 a místo Kovačiče bych tam dal Tiaga Mendeše, což je 92 karta z Champions League. A ten má taky chem ze všema, takže jednoho z tady těch dvou, vlastně jedno, prostě bych to takhle asi vyměnil. Víc jako změn bych tam nějak nedělal, možná bych pak dal pryč Gerarda Morena a možná pak ještě toho pravého obránce, ale víc změn bych tam asi nedělal. Takže jo, tým 3, a takhle vypadá. Zase celkem good a je to vodost, nebo je to nejlepší rating zase, to z tohohle videa zatím teda. A já bych vyměnil asi Gabriela, který není zase tak úplně dobrý. A místo Gabriela bych dal 99, myslím, Sanchez z Tottenhamu, stopera, že jo, určitě víte, o kom mluvím. A to by byla asi jediná změna, kterou bych v tom týmu nějak tak udělal. Takže nějak takhle, jinak ten tým je dost good. A máš tam i Zidana, koukám, což je dost velký respekt, asi to hodně hráš. Takže o tým 4 a tenhle tým vypadá dost zajímavě, hodně to tam svítí barvičkama, takže dost to zaujme, ale 132 rating není nejlepší z dnešního videa, ale jinak je to dost dobrý, máš taky Zidana. A jinak ten tým je dost good, ale když bych už měl někoho asi změnit, tak možná bych změnil toho Zakariu a nebo Branta a dal bych tam 102 rated Rooneyho, který je fakt dobrý a já ho sám osobně mám, takže 102 Rooney doporučuju a jinak bych moc nic nezměnil, možná ještě Oparu a možná Bernata, ale spíš jednoho z těch záložníků Brant nebo Zakaria a dal bych tam Rooneyho. Takže jak chceš, ale jinak ten tým je dost dobrý. Takže máme tu další tým a teďka jako nevím úplně koho bych změnil, ale asi bych tam vyměnil toho Canavara, stopera, že jo. A který není úplně nějak tak dobrý na to, že to je ikona. A místo něj bych právě dal 99, nebo nevím jaký má rating, ale toho stopera Sancheze z Tottenhamu. Takže určitě tady toho bych tam dal. A jinak ten tým je zase docela dobrý a nevím co bych moc změnil, možná ještě jednoho z těch záložníků Seedorf nebo Vieira, ale jinak ten tým je dost dobrý a hezký tým. Nemám co k tomu víc říct jako no. Takže tým je tady další a konkrétně šestý tým teda a nevím koho bych úplně měnil, má to na 100 rating, co má asi skoro každý teďka, dost nějak tak hraje. Takže tak a asi bych tam změnil toho Saint Maximina, nevím jak se to úplně vyslovuje. A místo něj bych tam dal 98 Kingsleyho Comana a je Kingsley Coman o dost lepší a není myslím ani tak drahý, myslím, že stojí nějakých 6 milionů, něco kolem toho. A ještě bych tam vyměnil možná brankáře Dubravku za někoho lepšího, ale teď úplně nevím koho, protože ho máš vylepšenýho a ze 79, co jsem to koukal a máš vylepšenýho, takže úplně nevím koho bych tam dal, ale asi bych nejdřív vyměnil toho Sana Maximina. Další tým a ten teďka vypadá takhle,
což je 100 rating, je to tak, a tenhle ten útok už jsme tady myslím jednou měli, Griezmann, Unal, Bale. A tady bych vyměnil asi jenom Reguliona, levej obránce, a pak možná i Gerarda Morena, ale místo toho Reguliona bych dal 99, myslím, Jordiho Albu, který říkám, jo, není tak drahej, stojí něco pod 20 milionů, což se dá v pohodě získat, ale je to pro tebe podle tvých coinů asi je docela dost, ale říkám, dal bych tam právě jeho a možná bych pak ještě dal pryč Gerarda Morena, protože není na své pozici a někoho jiného bych tam koupil, ale to je můj názor, takže takhle. Tým 8 a tady opravdu nevím, koho bych změnil, protože tenhle ten tým je dost dobrý, nemá tak velký rating, ale ten tým je fakt opravdu dobrý, jako tady fakt není moc koho měnit, možná pak Brand, ale nějak tak nevím, koho bych změnil. Takže nechal bych to asi takhle. Takže tým číslo 9 a ten vypadá takhle, je to zajímavý tým, není zase nějak tak ultra dobrý, ale ani není špatný. Máš tam hodně těch takových těch karet oranžových, nevím odkud konkrétně jsou z jakého eventu, ale máš jich tam docela dost, myslím, že 4, jo, 4 z 11 docela dost. Ale jednoho bych z nich právě vyhodil a tím je 92 obránce Marlon. A místo něj bych tam dal 99 Vidu z Bešiktaše, který má velký rating a není vůbec drahý a má chem ze všema. Takže takhle bych to asi udělal, toho bych tam právě dal. A máme tu poslední tým dnešního videa a to bych asi nechal nějak jako, ale asi bych vyměnil stopery, což nejsou vlastně stopeři, protože na stoperu máš Grimalda a Gueho, takže bych tam určitě sehnal nějakýho stopera. A mám tady konkrétně dva, který bys tam mohl dát. A mohl bych pak dát Grimalda třeba do kraje, nebo Gueho na CDMko, to už je na tobě, nebo možná i na to LMko. Ale na ty CBčko bych dal buď to Vidu, nebo Hegaziho, takže si můžeš vybrat. A ten Hegazi má 98 rating a stojí nějaký 3 miliony, což je docela dobrý, protože není zase tak dobrý ligy, ale je dobrý. A třeba bych ho tam zkusil dát. Takže jste na konci videa, já už vám jenom doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like, odběr, komentář, protože mě to moc pomůže a podpoří mě to, takže určitě to dejte a můžete i sdílet. A zase bude někde hodnotím vaše týmy, asi hashtag 9, jestli je to 108, jestli se nepletu. Ale to už ve FIFA 21, na kterou se moc těším, takže já vám děkuju, že mě sledujete a u dalšího videa. Zatím čus.